Takže já bych se chtěl zeptat, jestli víte, co tady bude na Lidovým domě dneska v pátek za akci? Vůbec nevím. Vůbec nevíte? Nevím. Jo. A víte, co tady bude 16.11. na Lidovým domě za akci? Nevíte, nepříte. Chci vás zeptat, jestli víte, co tady bude vedle na Lidovým domě dneska v pátek za akci? Akce? No a víte, co tady bude za akci? Ne, umíte si kýt. Nevíte. Jo. Chtěl jenom zeptat, jestli víš, co bude v pátek na Lidovým domě teďka za akci? No, tam je nějaký večer, že jo? Nějaké, se tam měl být konat nějaký večer. Určitě, a víš, co to bude zač? Nemám přehled, jako nevím ohledně čeho se to jedná, ale... Aha. Takže, jestli bych se mohl zeptat vás, tak jestli byste mi poradili nebo tak. Takže pokud i ty nevíš, co s pátečním večerem, tak můžete dorazit sem na Lidový dům do Lisic, kde se bude konat speciální edice Underground City Show. Uslyšíš Saika, Lockshota, Bakera s Johnem V, Holdera a mnoho dalších DJs. Takže všichni v pátek 16.11. v Lisicích na Lidovým domě a rádi vás tady uvidíme. Yeah.